Včera po nějaké diskuzi s radními se shodli, že počkáme na nějaký měsíc, ve kterém to půjde zorganizovat i řekl bych bezpečně pro především ty starší osoby, které jsou oceňovány. Takže nechceme to udělat jenom plně online, protože já myslím, že především pro ty lidi je na tom celém ocenění nejhezčí ne ten diplom a hejtmanský dukát, ale to setkání a ta možnost i trochu jako mluvit o svém životním příběhu, tak já věřím, že se dočkáme času, kdy pocty hejtmana půjdou udělat. To doufám, že to bude v roce 2020. Teda.